Tak Tomáši, mohl by si nějak shrnout zápas z Boleslaví? Dobré, veľmi dobré dva body po tých dvoch tretinách, čo sa nám moc nedarilo, nejak tie puky chodili od nás a Boleslav hrala výborne, tak super tretia tretina a sa nám to podarilo otočiť, super. Karolín Varnu se proti Boleslavi, dá se říct, dlouhodobě nedaří. Čím to je? Čím je Boleslav nepříjemná? Já nevím, oni hrají velmi dobré vonku, jak si všimnete, oni snad všetky zápasy vonkajšie vyhrali. Takže ťažko povedať, oni velmi dobré korčují, velmi dobré napadají a my jsme se hrozně ťažko dostávali na puky. Měl si asistenci ke gólu Radka Dudy, jak by si popsal akci? Já jsem to iba nahodil rychlo na bránu, protože skákal už hráč stresnej lavice spoza mňa, takže aby se to nějakým způsobem neodrazil za mňa. A Radek tam bol sám a dal to do brány, takže super. Jaký pozitiva a jaký negativa si vzít z dnešního zápasu do příštích zápasů? Negativa asi ten prístup do začátku zápasu. Mal jsem taký pocit, že jsme byli trochu možno laxní v tom zápase. A Boleslav byla velmi dobře připravena, velmi dobře korčulovali a my jsme s tím mali problém a dostali jsme ještě gól z naší chyby. A potom sa hrá ťažko, keď prehrávate doma 1-0 s takým dobrým týmom, ktorý dobre korčuluje a pozitíva. Sme to v tej druhej tretine, či tretej tretine za stavu 2-0 otočili, to je super, to je proste bomba. Po reprezentační pauze prišiel vlastne do týmu Radim Byčánek, jak moc veľký posílení do obrany to bude, asi hlavne do přesilovek. No, je to veľmi skúsený obranca, takže myslím si, že ešte chvíľu asi mu potrvá, kým si to sadne, pretože hral dneska prvý zápas, ale obrovský myslím, že bude mať prínos pre nás hlavne v obrane. Dobre, díky a ja. Ať sa ja.